Už to bude. Karle, prosím tě, podívej, jestli to dost teplý, má strašný hlad. Ty lidi jsou tak zvědaví, ale jak kdyby nikdy neviděli miminko. No jo. Miminko jo, ale Otesánek, ale. Nech si to. Já myslím, že to asi bude. Dělej pospěš, si nalej to do flašek. Už to bude, Otiku. Podívej, tatínek už ti to nalejvá. Na flašku. Nadchneme to blízko. Nadchneme. Jednou to stejně praskne, to se nedá většině utajovat. Například, až bude muset jít do školy. Na to máme ještě dost času. Vy, hlavečku. Nech to. Je to celý šílenství, to nemůže do toho padnout. Otiku, pus, nepapej pak. Proboha, pojď sem. Pojď mi pomoct. Dělej, nebo se tím zaduší. Ježiš, rychle. Pomoc. Pomoc. Dělej něco, nebo mě skalpuje. Zkusat, potvor. Pus, maminku, Otiku. Ty ruce pryč. Oh.